Nezávislých umělců si pro vás připravil další část programu s názvem Malicherností Vánoc a neb, protože více nám toho na plakáty bohužel nevešlo. Ale o to možná větší tajemství pro vás, takže neváhejte a přistupte sem k nám, k Betlému před kostel svatého Jiří, protože spolek nezávislých umělců právě své vystoupení bude začínat. Přejeme příjemnou zábavu. Dobrý den, jménem Spolku nezávislých umělců vás chci přivítat tady u naší hry. Začneme krátkým referátem. Ne, nebojte, opravdu pak bude ta hra. Tak. Na Erbenovu poetiku navázala Božena Němcová ve svém díle Babička, kde s jemností a úctou k tradici zachytila obdobné vánoční zvyky. Postění s nadějí na zlaté prasátko, předávání dárků, obdarování domácí zvěře vánočkou, odevzdávání zbytků hospodářství i drobků ohni. V Nerudově baladě Štědrovečerní i ve Vrchlického básní Vánoce se objevují vzpomínky na venkovské Vánoce. S obrazem... Pojďte k nám, abyste byla slyšet na mikrofon. To bude dobře. Já myslím, že to byl pan spisovatel Erben. Ano, správně, to chce potlesk. Podoba Vánoc, jak ji znali naši předci, se v průběhu času proměnila. Spolu s tím z našeho jazyka mizí výrazy, které tehdy tvořily přirozenou součást svátečního dne. Vybral jsem vedle Štědrovky další 4 slova, takže zase bude prostor pro vás, které bych tu s vámi rád osvětlil. No a teď už se pojďme podívat na představení, na které tady všichni čekáte, Malichernosti Vánoc a neb jak si upéct pohodu, ve kterém se potkají duchové Vánoc dnešních i minulých. Příjemnou zábavu. Ti lidé dneska ale nadělají. To za nás. Jsme byli rádi, že jsme se po roce zase sešli. Cože? Bez filmu, jídla a dárečku? A co pak je to důležitý? To teda je? Vánoce bez dárku nejsou Vánoce? No, což o to. Dárky měli lidé i z dávných časů, ale šlo to i bez elektřiny, ústředního topení a dovolených na horách. Ticho, nebo vás oba proměním v hvězdnou mlhovinu. Pojďme si prostě užít pěknou chvíli, když jsme se tady po roce zase všichni sešli. OK. Kdo to je? Jsem tu já. Bába z Mokřin, kterou jsme nezvali. Jsem Popelka, taková univerzální. Spojení všech popelek z každého koutu světa. A co tu chceš? Jenom mluvili jste o mně? A o kom se mluvívá? No tak nás rozsuď ty. Která popelka je hezčí, tradiční nebo moderní? No, tak jim za nás popřej, ať se jim daří. A ať jsou všichni zdraví. A šťastní. Že byste se konečně shodli. No na tom, že chceme, aby lidé byli spokojení, se shodneme vždycky. No tak tedy šťastné a veselé. Veselé Vánoce, ty vrcho nevěrná. A šťastný nový rok. Ježíšku, Panáčku, já nebudu koletat,
Ježíšku malému. Mám doma křepeličku a pěknou žežuličku, ty mu odvedu. Bude žežulička vyrážet Ježíška, u hlavičky jeho se dávat, líbezně mu bude koukávat. Zdravudíš Ježíšku. Bude žežulička vyrážet Ježíška, u hlavičky jeho se dávat, líbezně mu bude koukávat. Zdravudíš Ježíšku. Tak já se jmenuji Marta Votavová a jsem rozená Kašparová, můj tatínek byl truhlář, takže jsem rodačka, já jsem dneska, tak moc ráda se sem vracím a udržuju rodinný dům, ale zároveň jsem členka onkologické organizace, my se jmenuje Klub žab, což jsou ženy po ablaci prsu a všechny tyhle krásné výrobky vyrábíme na podporu našeho klubu, takže kdo má chuť, může si koupit koření na svařené víno, nějakého čertíka, andělíčky, ponožky k televizi
a něco pro radost. Za naši školu a školku vás srdečně vítáme. Přejeme krásné Vánoce, požehnané svátky a všechno, co si tu zakoupíte, vyráběli naši rodiče, děti, my paní učitelky, asistenti, paní uklízečky, prostě i paní kuchařky, kdo mohl, vyrody. Krásné Vánoce, pojď ke mně aspoň. Každý Vánoce tvořím něco vánočního, tak tyhle Vánoce jsem věnoval Grinchovi, který bude mým dětem. A myslím si, že tyhle trhy jsou krásná příležitost na to ukázat lidem, jak se to dělá. Tady svíčky různých velikostí druhů, za různou cenu samozřejmě. Další neméně zajímavé zboží, domácí starorusínský klobásy, origoš recept po manželových prarodičích. Nikde jinde neseženete. Ne Ukrajiny, Rusíni. Ukrajina a Rusíni jsou velký rozdíl, což teda bohužel málo kdo dneska ví. Tohle je mix, krkonošská specialita, starý bramborový placky. Máme už poslední kousek, protože jsou tak vynikající, že prostě už jsou pryč. Jsou vyprodaný. No, jinak ještě tamhle máme šašlik, teda tamhle nemáme, protože zrovna nepečeme, ale nabízíme šašlik za 150 korun. Luxusní, vedle můžou potvrdit sousedi. Dále nabízíme vstupenky na vánoční tančírnu, kalendáře, to je taky jako origoš, protože jásenský kalendář, to jsem ještě nikde neviděla. Ten je za 160, pane. Který to máte napsaný. Kdyby se někomu stalo, že balónek nepoletí, tak ho sebere ze země, dojde si ho dopoutnout a okamžitě ho pošle nahoru k nebi. A Dělko, naše leky vypravený, tak od 5 počítáme. 5, 4, 3, Miloši, co ty tu ještě děláš? No ahoj, jak ještě? Vždyť to je jako včera, když jsme tu muzicírovali a vítali první sníh. A co vy tady? Vy jste tady taky ještě? To je ale náhoda. No náhoda, kde pak? Podívej se kolem sebe, co tady všechno vidíš. No, co vidím? Plný kostel lidí, to je paráda. No a střih zase, venku stromeček, sníh, zima, co zalézá pod kabát. No a přesně tak. Rok se sešel s rokem a je tu zase advent.
Zima, Vánoce, budou dárky, možná, pokud jste nezdobili. Tak to mě úplně stresuje. Před chvílí bylo jaro, sotva odlétly vlaštovky, sotva přilétly vlaštovky. A my jsme zase o rok starší a stejně jako loni jsme se potkali tento krásný adventní čas, kdy jsou tradice. Zuzano, ty tradice, které by se měly samozřejmě dodržovat, aby zůstaly tradicemi. Tak to je pěkné. A příští rok se tu potkáme zase? Tak jako upřímně, nerad bych něco sliboval, ale dá-li Pán Bůh za rok, za 2, za 3 a ty se zase budeš divit, co tu děláme. Přesně tak. Tak ti přeju, Miloši a kluci, pěkný advent, vám všem taky a něco pěkného nám s klukama zahrajte. Dobře, tak jo. Takže já vám přeju krásný adventní večer a připravili jsme si pro vás pár písniček, které už tady sice třeba ve 3 hodiny zazněly, ale my je máme takový trošku jiným pojetím. My, jelikož nám je zima, tak jsme to zrychlili, takže nám to nebude trvat tak dlouho. Takže první si dáme krásnou písničku od Neckáře a je to Půlnoční. Jedu domů po trati, jedu přes koce, za okny padá sníh, budou Vánoce. A chmury, trable, starosti, nechal jsem ve městě. Slyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Aleluja, aleluja. Ježíš na kříži strápený občas se usměje. Na ty, co zázrak uvěří, na ty, co zpívají. Aleluja, aleluja. Beránku náš na nebesích, vstůj při nás, až přijde tma. Aleluja. Ach, na té
půdě je tady takový nepořádek, samý prach a pavučiny a toho harampádí, kdy já to uklidím. Ale kde jsou ty děti? Aničko, Tomáši, co to pro Boha vyvádíte? Vy jste našli poklad. Víte, že je tady na té půdě nebezpečno? Tu Bibli, o které jsi mluvila. Tu jste našli. Pověz nám, prosím, babi, něco o ní. Kdyby moji. Tobě patří chvála, čest a sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán. Tobě patří chvála, čest a sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán. Ty jsi Pán, ty jsi král, ty jsi tolik nádherný. Celý svět se ti klaní, ty jsi Pán, ty jsi král, ty jsi tolik nádherný. Celý svět se ti klaní, tobě patří chvála, čest a sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán. Tobě patří chvála, čest a sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán. Ty jsi Pán, ty jsi král, ty jsi tolik nádherný. Celý svět se ti klaní, ty jsi Pán, ty jsi král, ty jsi tolik nádherný. Celý svět se ti klaní, neboť tvé království, moc i sláva na věky. Ten jmenuje síla, ty jsi alfa, omega, ty jsi Ježíš, ty jsi Pán, vládce můj, ty jsi Ježíš, ty jsi Pán, vládce. Dokázali jsme, že největší kouzlo Vánoc netvoří světýlka na stromech či v oknech, ale světlo v očích těch, které jsme dokázali rozzářit. Nyní mi dovolte, abychom společně venku rozsvítili vánoční strom, jenž každý rok svým zářivým světlem vzkazuje do dály, jak dobře a s láskou se v naší obci žije. Vám všem hezký advent, hezký večer. Všimli jste si, my jsme se spojili a bylo to moc pěkný. Tak příští rok všichni nashledanou. Z nebe se snáší bílej sníh, vše promění se bílou zář a ze všech koutů písně zní. Chtěla bych proto všem bych chtěla poděkovat. Všem vám přeji krásný advent, který prožijeme v klidu, v pohodě, a dnešní den vlastně je tím krásným dnem vykročením do celého adventu. Takže vám přeji
všem krásný advent. A nyní budeme čekat na rozsvícení stromu, takže můžeme prý odpočítat po 10. Tak všichni. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,